jako milovníka desek. Uchvátil mě nápad koupit nový gramec, co nebude desky drápat. Z ušetřených grešlí tak oddělil jsem část a do krámu s elektrem vydal jsem se pást. Byla to láska na první notu, super jackpot ve sportce, sázka na jistotu. Dřevěného kamaráda domů jsem si vzal a doma započal hudební festival. Porouchal se nám gramofon a my nevíme proč, tak skočili jsme s ním na reklamační kolotoč. Prvních pár měsíců hrával nám skvěle, rádostí se nám tetelily všechny buňky v těle. Pak jednoho dne utichnul zprava, přestal nám hrát jeden kanál, špatná zpráva. Přes všechny pokusy o resuscitaci zvolili jsme pro miláčka dlouhou štaci. A tak, aby mohl zase naplno hrát, nezbývalo nic než gramec k doktorovi dát. Porouchal se nám gramofon a my nevíme proč, tak skočili jsme s ním na reklamační kolotoč. Reklamační oddělení z nás dělá blázny, jejich postup však je velmi svérázný. Než aby po návratu fungoval víc, na gramofonu nefunguje zhola nic. Třikrát tam a zpět, jak u blbečku, reklamační pouť dostala krásnou tečku. Po půl roce nový kus dorazil k nám a já si pomyslel, no to si ze mě dělaj prdel, tohle už fakt nedávám. Vždyť já chtěl jen svý peníze vrátit zpátky, já už nemám energii na tyhle hádky. Obrátím se na instanci vyššího rázu a reklamační úředníky shodím ze srázu. Porouchal se nám gramofon a my nevíme proč, tak skočili jsme s ním na reklamační kolotoč. My máme novej gramofon a na čojce hlášení, já na to nemám, na to seru vážení.